bude to reklama. Máte rádi reklamu? Ne. Tady paní má, jedna teda říká. Já vím, Fabrika Svitavy, multifunkční vzdělávací komunitní a kulturní centrum. To je celý název střediska vzniklého konverzí bývalé textilní továrny v těsné blízkosti historického jádra města. V letošním roce oslavilo 10 let úspěšného fungování. Za ta léta se stalo hlavním kulturním stánkem ve Svitavách, sídlí zde knihovna a mnoho dalších institucí, včetně rodinného centra Krůček nebo střediska sociálních služeb Salvia. Jsem zde poprvé. A zatím ty vaše dojmy takhle z toho baráku? Tak já to pamatuju jako fabriku, tak je to asi něco jiného. Kdy jste byl naposled tady ve fabriku? Ježišmar, na plese. Dva roky zpátky. A ty vaše dojmy z toho? Fabriky, jako celkově? Krásný dojmy máme, krásný. Do fabriky nechodím, protože jsem si to myšle. Takže jste tady ještě nikdy nebyl? Byl, ale já chodím radši do kotelny. Chodíte sem častěji, už jste tady byli? No, určitě. Na čem třeba? No, před 10 rokama na Čekomoru. I před 5. Před 5, no. A ty vaše pocity vůbec z toho baráku, jak to funguje? No, tak asi dobrý, asi jo. Chodíte sem častěji? Ani ne, my nejsme ze Svitav, takže odkud? Jednou za rok. Velké Opatovice. Aha. A ty vaše dojmy z toho baráku? No, jo, je to super. Víte, že to byla dřív továrna? Ano. Co ty, už jsi tady někdy byla? Já jsem tady byla na pohádce s klienty, kde pracuji, Šípková růženka se to jmenovalo. Vím, že tady sídlí mateřské centrum, tam jsem byla, a v restauraci. Ale jako jinak takhle na kultuře jsme tady jako s rodinou prvně. Na čem jste tady byl naposled? Silvestr. Na Silvestr naposledy. Ve fabrice určitě. Jak často? Ježiš, jednou za čtvrt roku. Na čem? Semináře lékařské a no, různé koncerty. Z Karle. Už jste tady někdy byl ve fabrice? Byl. Dokonce jsem tady i pracoval, když jsem to tady... Jak to tady tehdy vypadalo? Hrozně jsem tady vytrpěl v té práci. Takže ty vaše pocity, dojmy tady odsud? Je to tady pěkný teda, no. Určitě to je pěkný. Akorát jsem tady hodně nadřel, tak teďka si to aspoň musím užít, no. Já si myslím, že to je v centru města a že se to sem hodí, že je to multikulturní prostor. Hlavním dnem oslav byl pátek 25. května a stejně jako při slavnostním otevření fabriky Svitavy před 10 lety byl vrcholem programu koncert skupiny Čechomor. Tentokrát ovšem v pozměněné sestavě a s hostem Martinou Pártlovou. V září od měsíce ve třech zrách.
stálo dívek na tisíce. Oficiálním ukončením celodenního programu se stal velkolepý ohňostroj, odpálený přímo ze střechy fabriky.